Zůstat spolu kvůli dětem. Je to opravdu tak, že těm dětem spíš prospějeme, než bychom jim ublížili? A jaký jsou skuteční příčiny, že se rodiče rozhodnou obětovat se pro dobro svých dětí? Já jsem Tereza Vlková a o tématu si budu povídat s Karlem Chábou v dnešním podcastu, v jeho podcastu Karel Chába a partnerské vztahy. Karle, ahoj, vítej. Ahoj Terezo. Ten podcast je tak trošku náš obou, protože se na něm podílíš, takže je i trošku tvůj. Děkuju. A zůstat s dětmi není motivováno jenom tím, že chceme těm dětem zachovat celou rodinu. Jo, spousta lidí si myslí, že je to takhle, ale oni jsou na pozadí hlubší důvody, co si ty rodiče v sobě řeší. Jo? Což si ale často neuvědomují nebo si to nechtějí připustit. A neznalost těch důvodů nám nejenom nedovoluje tu aktuální situaci, tu krizi partnerskou, manželskou někam posouvat, ale taky nás to předurčuje k tomu, že můžeme být dlouhodobě zamrzlí a že ten stav, že se rozhodneme, že nějakou dobu budeme spolu kvůli tomu, aby jsme těm dětem zachovali rodinu, se může nepřiměřeně prodlužovat. A to bude ten hlavní rámec, o kterém dneska budeme tady spolu mluvit. Krom toho se taky zaměříme, protože to je hodně důležité, na typy lidí, kteří nejčastěji zůstávají se svými dětmi, i když jim vztah nefunguje. Budeme si povídat o dopadech nejenom na rodiče a na děti, když spolu zůstanou. A také si řekneme, jak a podle čeho by se lidé mohli teoreticky rozhodovat, když jsou na té křižovatce, máme zůstat, aby jsme dětem zachovali celou rodinu, nebo máme odejít, rozejít se a rozvést se. Super. Děkuju za úvod, aby posluchači věděli vlastně, na co se mají těšit a aby nepřepnuli na jiný kanál, ale aby s náma vydrželi až do konce, protože je to hodně, co vlastně na tom tématu probrat, protože se to zdánlivě zdá jako takový buď a nebo, a ono to asi nebude černobílý, předpokládám. Je to tak, přesah do jiných barev. No, ale pojďme se ještě podívat, si myslím, že je taky hodně důležitý na začátek, na mýty o tom, proč by spolu lidi měli zůstat. Jo. Hodně často je to o tom, že lidi říkají, my se nehádáme, doma je klid, děti vlastně nic netuší, tak je lepší spolu zůstat, zachovat těm dětem celou rodinu, nebo takový klasický je taky, děti z toho ještě nemají rozum, tak proč bychom to teda nějak ničili, zůstaneme a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. A tady je hodně důležitý říct, že děti bez ohledu na to, jestli už verbalizují, to znamená, jestli už jsou ve věku, kdy jsou schopní se dorozumívat, nebo ještě nejsou, tak čerpají hodně samozřejmě z emocí. Čerpají hodně z toho, jak vnímají atmosféru mezi rodiči, čerpají hodně z toho, jestli ty rodiče se k sobě chovají v rámci intimity, emocionální intimity vlídně nebo ne. Takže samozřejmě ty děti nemusí vůbec tušit, co konkrétně se děje, ale co rozhodně nějaké míře cítí, je to, jaká je atmosféra u nich doma. Jo? Takže klidně může být mezi těmi rodiči něco jako tichá válka, že se nehádají, nic vlastně neřešej, každý si tak jako žije ten svůj život vedle sebe, ale ty děti samozřejmě vnímají, že tam není ta symbioza, která by tam měla být. Jo? Takže ty mýty, zvlášť v tomhletom tématu, jsou velmi silné, jo? A je důležité říci,
že to, že rodiče dětem přímo něco neřeknou, nebo děti nemohly nic zaslechnout, protože se o tom rodiče baví třeba mimo domov, mimo dosah těch dětí, tak není zdaleka takhle jednoduché, jak to může vypadat. To je hodně zajímavý, protože já bych si, nebo asi hodně lidí by si třeba řeklo, když je tam absence těch negativních emocí a absence nějakých hádek a je tam vlastně takovej ten tichý klid, takže by to vlastně mohlo být dobrý a je zbytečný pak rozvíjet rodinu, ale vlastně ta absence pozitivních emocí a absence i té blízkosti, já si právě myslím, třeba mezi těma partnerama, že jo, nedochází k žádný blízkosti, ale ani obejmutí, nebo polibek, nebo pohlazení, že vlastně i tohle na ty děti může mít vliv, když máma s tátou jsou vlastně jako dva cizinci, co prostě se obcházejí v kuchyni, aby náhodou se jeden druhýho nedotknul při mýtí nádobí nebo něčeho, že prostě i tohle ty děti vlastně asi vnímají a to si myslím, že nám často jako nedochází. Jo, je to přesně tak a my si hlavně jako dospělí už neuvědomujeme to, že ty děti jsou samozřejmě mnohem víc zaměřeni na vnímání skrze emoce. Jo, v té dospělosti už to tak není, tak intenzivní a vnímáme víc rozumem, logikou, ale ty děti to takhle nemají. Jo. A oni tu atmosféru velmi dobře čtou a zároveň se samozřejmě učí od rodičů z toho, co odpozorují, učí se standardu, co je normální a co ne. Jo, ale k tomu ještě k těm důsledkům a tak dále se dostaneme i později, kde to přímo rozebereme. Ale je to přesně tak, jak říkáš. Jo? To, že tam není něco negativního, ještě není rovnítkem toho, že jsou tam pozitivní věci. Jo? Ty tam můžou chybět a má to na ty děti vždycky nějaký dopad. Děkuju. Napadají ti ještě nějaký vlastně předsudky nebo mýty? Mně napadá klasický rozchod, to je prohra, to je ostuda, co by tomu řekli ostatní, že vlastně nás v tom může držet to, co by tomu řeklo okolí, že se řídíme bohužel tím míněním zvenku, což je teda zvláštní, do jaký míry nás jako lidi ovlivňuje prostě ta image, nebo to, jak budeme vypadat navenek, ještě pořád i v dospělosti, jak nám na tom záleží, i v takhle jako intimní a osobní věci, jako je naše rodina, náš intimní vztah, že i tohle máš pocit, že nás jako hodně ovlivní v těch rozhodováních? Určitě jako jsou lidi, kteří přímo, když to s nima řeším, tak mluví o tomhletom, že si neumějí představit, jak by na to reagovalo to okolí a že se tomu chtějí vyhnout, že si neumějí představit, že by třeba zklamali rodiče, protože se rodiče nikdy nerozvedli a že tedy i kvůli té širší rodině nebo kvůli těm sociálním důvodům, motivům by bylo lepší spolu zůstat. Jo. Nikomu to ale samozřejmě nemůže tohleto moc prospívat. Jasně, no, tak když se řídíš zvenku, tak prostě ty lidi neví, co prožíváš, jaký seš, tam je to asi tak strašně individuální, jako podle povahy, temperamentu, okolností, že to asi... jasně, ale hlavně druzí lidé nežijou náš život, že jo? No, právě. No. Takže my jim sice vyhovíme, respektive my vyhovíme své představě často o nich, jo, protože ne všude to tak je, když si myslíme, že to ty druzí nekousnou a že nás zaodsoudí, tak v mnohých případech to tak vůbec není, jo, a jsou to vlastně jenom naše fantazie, že my si myslíme, že by to ty lidi takhle mohli vidět. Ach, ty domněnky. Jo, jasně. No, já myslím, že by stálo i za to říct nějaký příběh, aby jsme se ještě víc stotožnili s tím tématem, na kterém si řekneme i nějaké podrobnosti. A řeknu takovej celkem jako klasický učebnicový příklad, kdy to téma toho, jestli zůstat kvůli dětem, řeší dvojce, která do toho popisu toho svého problému řekne nebo přiřadí to, že řeknou, že se nikdy nehádali.
Jo, to je hodně typický pro ty páry, který se rozhodnou k tomu, že s těma dětma zůstanou. Tak často jsou to páry, který řeknou, že jsou nekonfliktní, že se nikdy nehádali, jo, ale že postupně se začali odcizovat a došli vlastně až do stavu, kdy jeden nebo oba dva to cítí tak, že už intimně, emocionálně nebo i sexuálně spolu nejsou schopni žít a nejsou prostě schopni ten vztah zachránit, nebo to tak cítí a nejsou schopni se k sobě v rámci té intimity vrátit. Často je to tam rozdělený tak, že například žena je úzkostnější a má strach z budoucnosti, bojí se toho, jestli by to zvládla sama s dětma, a muž například se bojí toho, že by tak často nevídal svoje děti, anebo že by je vychovával v jedné domácnosti pak s jeho ex-ženou nějaký jiný, novej, cizí muž, a toho některé ty muže jako silně děsí. A tak se ten pár rozhodne, že spolu zůstanou. Jo, tohle je takový typický příklad. No a možná bychom si mohli říct o plusech a mínusech toho, jaký jsou vlastně plusy a mínusy, když spolu ty lidi setrvávají. Plusy jsou samozřejmě určitě to, že ten pár, ty rodiče se můžou zastoupit, jo, že je to jednodušší v hlídání, v těch provozních věcech, jo, v tom, když je třeba nějaký dítě nemocný, tak jeden s ním zůstane a druhý je v práci, jo, a tak podobně. Prostě tyhle provozní věci jsou rozhodně jednodušší, když spolu ty partneři zůstanou. Co se týká financí a jiných věcí podobných ohledně peněz, tak zase tam je to taky jednodušší, protože se prostě na tu domácnost skládají oba dva. Jo? Nicméně tady většinou ty plusy jako končej a pak už nastává mnohem delší výčet těch mínusů. Jo? Co se týká, když bychom si to rozdělili na to, jaký to má mínusy, jaký to má dopady na děti a na ty rodiče, tak rozhodně velkým mínusem je to, co už jsme si trošku říkali, že ty děti vnímají hodně tu atmosféru a ta atmosféra na ně nemá jenom nějaký krátký dopad, ale ta atmosféra u těch dětí v rámci jejich vývoje má velmi velký vliv na to, jestli budou v dospělosti třeba více úzkostní, nedůvěřiví, jestli budou trpět třeba nějakým pocitem nejistoty, co se týká vlastní hodnoty, co se týká toho vůbec ohledně vztahů, že můžou mít nejistotu pak ve vztazích, jo, a to se může projevovat tím, že budou třeba hodně závislí na svém partnerovi, nebo že naopak si zase partnera budou držet hodně od těla. Samozřejmě, že ty děti odpozorováváním toho, jak se k sobě chovají ty rodiče, protože je to vlastně první vztah, který oni vidějí, je u těch rodičů, nebo prožívají svůj první vztah s rodiči a zároveň jako vzor vidějí první vztah rodičů, tak samozřejmě ty vztahové vzorce si zvnitřňujeme jako malí od těch rodičů tím, že vlastně vidíme ten jejich standard, jejich chování k sobě a pak ho považujeme svým způsobem za běžný standard, který sami budeme používat. Jo? Jasně, takže tohle je ta norma. Jo, takže to, že ty děti můžou vypadat relativně v pohodě, že ty rodiče spolu zůstanou a tak to opravdu někdy je, neznamená ale, že v budoucnosti to na ně nemůže mít nějaký vliv. Jo. Já si v tom právě úplně představuju, jak ty lidi teda spolu zůstanou, tak je to čistě jako takový jako praktický spolubydlící, že mají prostě na směny, kdo umyje nádobí, kdo udělá nákup, kdo obstará auto, kdo obstará úkoly s dětma, kdo má asi děti o víkendech a už vlastně opravdu se z toho vytrácí
ta rodina, notabene teda ten vztah těch dvou, ta jakákoliv Jasně, no. vlastně blízkost a emocionalita. Hmm. A jako těm lidem, třeba těm partnerům, jako může v tom být i dobře, protože já si to u sebe osobně jako neumím představit, já jsem hodně emocionální člověk a mě tam jako ta plochost a odříznutost od emocí by prostě neseděla, já bych z toho asi jako lezla pozdi. Takže jako já bych rozhodně nebyla typ člověka, co by tohleto zvládnul, tak aby v té rodině byl klid, ale ty si říkal na úvod, že to dělají partneři, kteří, jak říkají, se nikdy jako nehádají, takže k tomu asi jsou nějak předurčený. No Ale... tak nejsou to samozřejmě jenom tyhle partneři, jo. Nicméně takhle navenek to může vypadat přesně, jak říkáš, v pohodě a nebudeme si nic nalhávat. Takhle žije spousta lidí a nikdy se jeden s druhým nebudou bavit o tom, jestli by se neměli rozvést a jestli teda je na místě se bavit, jestli teda odejít nebo zůstat kvůli dětem. Prostě někteří lidi v takovémhle vztahu žijou a pokud nás poslouchají, tak si možná teď říkají, co tady vlastně řešíme, když oni takhle prostě žijou. Že? Jo. Ale ten dopad na ty rodiče, tak zaprvé samozřejmě to má vliv na psychiku. Jo? Protože všichni potřebujeme blízkost, všichni potřebujeme vztahy, potřebujeme v nějakým způsobem se k někomu vztahovat. Je to důležitý pro naše bezpečí, pro naší hodnotu, pro sounáležitost. No a když ta intimita emocionální, tedy právě to ošetřování emocionální jeden druhého a trávení spolu volnočasových aktivit a doteky a jiné projevy něhy nefunguje, tak samozřejmě to dopad na tu psychiku toho rodiče má. Jo. A samozřejmě, že ten rodič to pak nějak promítá do toho dítěte. Jo. Takže rozhodně psychické dopady. U někoho velmi malý, u někoho velmi zásadní, který přecházejí až ve fyzické problémy, v nějaké nemoce, ten člověk to začne somatizovat. Další důležitá věc, co se týká těch důsledků těch dospělých, je, že tím, že se obětujou pro ty děti, tak vlastně často prohlubujou nějaký svý vlastní psychický problémy, který už měli, nebo nedostatky, slabiny, který už měli předtím, než vůbec vypukla taková krize, že se začali bavit o tom, jestli zůstat spolu kvůli dětem. Některých těch věcí jsou si lidé vědomi, některých ne, ale vlastně jim to nedává možnost se někam posouvat. Jo. Někdo tím, že nějakou dobu, někdy roky, žije v takovémhle nastavení, jsme spolu jenom kvůli dětem, tak bohužel si pak odnáší do dalších vztahů nějaké důsledky, nějaké následky toho, že má třeba větší strach z intimity, že už tolik vztahům nevěří, nebo se zase začne víc upínat na toho svého nového partnera ve vztahu, ve strachu, aby to nedopadlo stejně a tak dále. Jo, takže opravdu vztahy potřebujeme k životu, všichni to známe, jo, že v nějaké podobě, když nám vztah nefunguje, jo, že nám není úplně dobře a tudíž dlouhodobě v něčem takovém být není úplně ideální, úplně vyhovující. Mě tam k tomu ještě napadá právě, jak říkáš, že ty rodiče se jako obětujou, což ta obětavost vlastně by měla být jako veliká ctnost, že jsou tak ušlechtilí, že se jako obětujou, ale mně jako přímě připadá, že když se jakoby ve vztahu pro něco obětuješ, tak v tom jako popíráš sám sebe, přestáváš v tom být jako autentický, upřímnej. A to pak si myslím, že se jako taky někde projevuje. Ať už když obětovala jsem se pro partnera, no tak mu to za 10 let vyčtu. Obětovala jsem se pro děti, tak jim to za 20 let vyčtu. Že mi přijde, že prostě to obětovat se samo o sobě není jako nezištný, není jako to bezpodmínečný. Jo, že tam je jako nějaký sebezapření a někdo to může vykládat jako, že to je vlastně ta nejvyšší ctnost, to největší přesně, co můžeš pro ty děti udělat. Ano. Ale mně přijde, že v tom naopak ztrácíš jako sám sebe a vlastně svým způsobem tam jako lžeš v tom vztahu i těm dětem a je to vlastně neupřímný. Jo, že vlastně
I Je ten to tak? No tak vůbec ten výraz, že jo, obětovat se, že jo, je to nějaká právě, oběť, něco obětuju, o něco přicházím, nebo přesně. něco se zhoršuje a pořád se budeme točit kolem toho dneska, že to, jakou budu mít dlouhodobě náladu, jak se to na mě bude propisovat, jako na toho dospělého, tak to se nějak bude propisovat do těch dětí, protože jako ano, můžu se hodinu, den, týden přetvařovat v něčem, jo, ale měsíce a roky se asi jen tak přetvařovat nebudu a pokud ano, tak stejně za to budu platit velkou daň, protože mě to bude strašně vyčerpávat, Mm, jo. mm, A právě to sebeobětování za nějakou míru, která už není moc smysluplná, ukazuje na něco hlubšího, na nějaký hlubší problém v tom člověku. mhm, Jo? mhm, mhm, A právě ty rodiče, kteří se často takhle rozhodnou, tak si nepřiznávají, neuvědomují, že jde o něco složitějšího, že jde o něco v nich a myslí si, že je to jenom čistě proto, že se takhle rozhodli, že se chtějí obětovat jenom proto, aby těm dětem zachovali celou tu rodinu, což mhm. ale opravdu často není tak jednoduchý a není to pravda. No. Mhm.